nízko položený zadek. Ale prostě. jako silný. silný no, nízko položený zadek, aby takový ten podsaditý, takový ten usazený, aby vás někdo vlastně nemohl jakoby mm. e, překlopit. Ty odměny u těch špičkových zápasníků, ty extra ligy, kteří jsou schopní vyhrát turnaj, mm. tak jsou v milionech dolarů ročně. Mm. V milionech dolarů ročně. Hezký. Takže oni se totálně vlastně zajistí na celý život.